Zdar lidi, já jsem prostě Verča, vítám vás u dalšího mého nového videa. Tentokrát zase, jak jinak, opět nejsem sama, ale jsem tady Marinditou, čusky. OK. Dnešní video bude zase takový vlog, protože... Příprav na soutěž! Tak, jelikož vím, že mě hodně z vás psalo, že třeba vlogy od Marindity jsou skvělý, takže to bude taky vlog a jak řekla, bude to takový neúplně obyčejný, ale vlastně taková sešlost. Asi už rok to bude, co máme tady altán. No a zase tady okysám, to je jedno, prostě tady budeme takovou sešlost, což bude takový... nevím, jak vám prostě říct. Prostě tady jsou papírky na losování porodců. Protože vlastně o tom je to, dnešek je o tom, že budou... Ukaž to na mě a já to vysvětlím lépe. Takže dneska 2.10. je tady na naší vesnici soutěž kynutých buchet, takzvaně. Jelikož všechny lidi můžou, samozřejmě i muži, ženy, děti, úplně všechno, z naší vesnice tady upečou buchty, kynutý, český kynutý buchty, hlavně ženský, no tak dá se to. A potom mužům se budou dávat takovýhle lístečky, který já tady momentálně teďka stříhám. A bude se losovat z tohohle 5 porodců. Ženy přinesou kynutý buchty, anonymně dostanou, mě řeknou, jak se jmenujou, dostanou číslo, který si oni budou muset zapamatovat. Dá se potom číslo na jejich tácky. A 5 porodců bude ochutnávat ty buchty, budou se dávat body, no a potom vyhrajou první 3, dostanou diplom a cenu. Ceny jsou tamhle. Ceny jsou tady zde. První místo je tohleto velké, což obsah je miska, to je útěrka nebo útěrka, nějaká tady tohleto věc, jo, vařečky, vařečka a jo, přesně tak, kvedláčka. Tady druhé místo, samozřejmě jak vidíte, to je zlaté, stříbrné a bílé, protože je bronzová, tak jedno. Prostě takhle, což obsahuje zase misku, kvedlačku a 3 vařečky. A poslední místo je jenom kvedlačka se 3 vařečkami. A no. A vlastně my za chvilku už budeme připravovat věci. Je 8 minut po 4. a má začít se až 6, ale nikoho to nezajímá, protože 2 hodiny příprava je tak asi OK. A my teďka teda hlavně Soňa teda dostříhá teďka ty věci a... Když tak můžeš dojít ukázat ještě ty diplomy, jsou na posteli. Jo, počkejte. Tady voní teda buchtama. Takže tady zde jsou diplomy, tady to je 3. místo, 2. místo a 1. místo. Jo, takže tak, každému ten diplom předáme, než si ten podpis, to je prosím tady zde Marindity, jo, jen tak jakože, a plus tady tohleto a pořádné party. Což je nejdůležitější, ne? No. No, ještě, že tady nejsou zbytek rodiny, to je jedno, ale prostě už se těšíme, ukážem, anebo neukážem. Co? Počkej, já musím přemýšlet. A co chceš ukázat, nebo co jako? Ozvu se vám, až budem na místě, čus. Takže čus, jsem tady znovu s Marinditou, s Souničkou. A kolik je? Jo, přesně, 5:30. A zrovna se vydáváme na místo činu, protože za půl hodiny už to všechno začíná. Je to gramovaný. Dvojčata. Jasný, jak jinak. Proč to říká učitelka, ale jako. Takže se mějte a uvidíme se. Tak, čus. OK, už jsme tady, všechno se tady jako frčí, jo. Tady krásně přirozené věci, jo. Takhle hezky. Já tady točím všechno pití, Soňa se stará o zbytek věcí a všechno v pohodě.
Láďa, nestačně. Tak, Matouši, Suška. Tak jo, ještě papíry. A nemůžete sníst celou, to stačí se jednou, dvakrát kousnout. Ne. Protože tady jsou jenom 3. Takže docela rozpůlí. Tady papír. Takže Matýho, jedna mezi váma krásná. Vážka krásná. Maximum je 5. Jo, vždycky do 5, musíš dát i 0. Poznámky, nevadilo. Hodnotí se chuť, vzhled a kolik? 1 až 5 bodů? Ano, 1 a 5 je nejvíc. Vlastně 0 a 5. Doufám, že si všichni uvědomujete vážnost vašeho Ano, já takhle... A budete mít vážnost Cože? Degustační nůž. No to si uřízněte, když nebudete chtít celý. Takže jeden vzorek 1. Vzorek 1 je tady. Jenom můžu poprosit tu fotku? Jo, pojď u toho nějak. Tak, prosím, jednu buchtu. První. Soňa, pozor. A číslování hodíš do běží. Soňa. Pětka nejlepší. Pětka je nejvíc, ano. Majka, to je číslo tam. 1. Kde je jednička, jo? Tak teďka všichni prosím na mě koukat. Všichni, Mates, všichni. Sír. Výborný. Ale všichni kolem okem a fandíme trošku. Ne, zvykejte, soustředění tady přidají. A mám taky se na buchtu. Kolikátý to je kolo? To nejistý. Ale pozor, tady ty zrovna jsou makový a povidlový, tak je povidlový a makový jsou rozdělený, ale tak to je jedno. To je jedno, tam není daný teda. No protože to je jako v jednom táci, že byly smíchaný. Nějakou informaci pro mě, abyste to dopoznali. Jo, držím, protože tyhle ty víte. To je spolupráce. Dokumentace. Počkej, toto jde asi. Jde? Zatím jo. Tady ještě další. Zapíječka. Tak můžeme vzorek číslo 4? Zvládneme 5. Oni berou jenom kousek. Jasně. Porodci budou ty, který nám neujetí z bustu. Takže jeden vzorek číslo 5. Ráďa. Výborný. No, všichni teda vypadají lákavé, musím říct. Hele, už se blížíme k půlce, to je dobrý. Už se tam v půlce, teda neblížíme, ale už jsme v půlce. Nejde to, vole. Sněží celo? No, tak to tam pošli. Je to tam máš, vole. Já tam nechci šahat. Odstej, jo, no. Pošli. To je úplně Oni už nemůžou, už to leze, já už taky Děcka se umí přetvařovat. To jsou takový hodiny, to je. Táčíš, to je dobře, ale to je... Jo, Lucka, no Verča taky, všichni, to bude home video! Co já? Jo, já začem. Tak jasně, že ne, to se dokumentovat musí. Další. Tak to jo, tak vzoreček číslo 6. Tak. Jo, to bude skvělý. Rozpadáme. No, tak to bychom to nedali celý. No. Jo, celý, tak celý. Jo, mě se rozpadlo v ruce, jak jsem jí bral. Aha. Ježišmarja. Ty jsou malý, no, tak to dáte. Aby nám náhodou nepřibrali. Vysmočím. Konec světa. Ježišmarja. Už se těším na výsledky, jako popravdě. Ne, není moje. Nevím, kdo má půl litr Bavaria? Kačelíka. Tak tady můžeme devítku? Takže 2, rozkrojíš to? Rozkrojím. Teďko na 4 doklidně uděláš. To dělám. Celou dobu.
No to sama se bude sladký večer, jo. Jo? Let's go. To si každý doma pocukrala, víš? Pusto. Tyjo, to je bomba, to jsem nečekal, 12 soubluží prvků. Já čekala tak 6, 7, 8, no. No, i 12, tak je dobrý. Ale upřímně, jsem ráda. Skvělý. Kluci, potlesk, jedem! A první místo za nejlépe upečenou buchtu patří paní Vendule Jandové. Aha, a to je dobrý. Moje nenoučení. Vidíte, pane překážel upečeníky, že to umí. To se načumím, ale fakt jako, no děkuju teda. Takže čus, jsem tady po včerejšku, jak se to řekne, bylo to i dneska ráno, ale ok. Je půl pátý večer, no odpoledne. Sorry za hluk, akvárko. No, já se jako nevím, jako jsem se chtěl k tomu tak nějak vyjádřit, ale nevím, jako se k tomu úplně dodat, prostě jsem viděla nějaký závěr, jak jsem řekla, pokud tam teda bylo slyšet, doufám, že tam, jako, když to ještě zasílím, bylo slyšet, jak jsem, prostě jsem byla u pípy, točila jsem pivem 2 sudy. 100 piv bylo v jednom a v druhém 60, když se nedopilo, zůstalo tam asi nějakých 15-20 piv. Možná 10, 15, nevím, bylo tam toho tak, prostě od 10 do 20 chápat. No nic, takže, tak. Sonia vlastně tam mě pomáhala v tom, protože musím říct, že tam bylo fakt někdy strašně drsný. A to myslím tak, tím, že, jak to mám prostě říct, prostě tam v jednu chvíli přišlo strašně moc lidí. Třeba, nevím, bylo nás tam tak 30 například. A jednou třeba přišlo 6 lidí. A teďka pamatovat si, čí je to sklenička, komu zapsat čárku, kdo se jak jmenuje a kam to odníst. A teďka prostě, když to nebyla Sonia, Maringita, jo, abys neviděli, tak to tam bylo prostě ztracený, ona to mě odnášela a teďka vy se tam to pivo dotočili a teď ta pěna prostě klesla. A nemůžete přinést půl litru takovýhle kousek pěny. To prostě nejde. Teďka prostě někde přišel a říkal, že to tam točíte strašně na hovno. Hele, já to řekla si takhle, když tam čekáte, to pivo je za 20 sekund slehlý, ta pěna. Tak mě řekněte, jak mám za 10 sekund točit 5 piv. To není možné, že by se tam museli tak minimálně těch 5 píp. A je to prostě strašný, protože prostě nejde to, takže já nevím, jak jsem to prostě měla točit. Takže tam možná dopouštím. Dělají se tam fakt dost zajímavé věci. Pokud byste chtěli nějaký video, aby jsem vám popsala, co se tam stalo, tak určitě napište do komentářů, anebo na můj Instagram, tady. A díky za sledování tohoto videa, určitě nebudete se nechat zase like, odběr a zvoneček, protože ať vám chodí upozornění na tenhle videa. Takže moc díky za toto zhlédnutí. Sledujte mě na těchto sociálních sítích, které budete mít dole v popisku videa. Takže vám určitě nezapomeňte mrknout. A mějte se zase někdy. Čus. Jen tak. Lidi, strašně se omlouvám, že jsem točila z videa. Já mám takový pocit, když se omlouvám v každém druhém videu. Jedno video přijde. Další video natočím. Potom řeknu, že se omlouvám. Další natočím. Další se omlouvám. Další natočím. Pane bože, to je jako, já nevím, jakým blázinci. Prostě budu omlouvat. No nic, aby jsem došla už k tomu, k té hlavní zápletce, aby jsme chápali. Sakra, já to budu říkat pořád do kolečka. Lidi, já nemám čas. Prostě začít. Jestli chcete ukázat můj rozvrh, prosím. Ale kdo potom bude stříhat ty hodiny? Jak já prostě sleduju
tyto youtubery, Creep, Teresa, Matem, Vita, já nevím. Youtubeři, prostě youtubeři, za který má 23. Jo, určitě úplně se těším, už za 20 dnů. To 3 týdny jedu za youtuberama, těším se mega moc. Hele, lidi, já fakt nemám čas. Nemám prostě. Jak se mám vyrobit? Prostě nejsem youtuber, který se sedne k počítači a třeba 5 hodin v kuse stříhá videa. Jako ten. A takže se mějte a jdeme ten rozvrh. Čus. Takže aby se měl nějaký přehled, jo? Tohle je můj rozvrh, sakra. Pondělí mám do 12:15 a na úterý do 13:10. Ve středu a ve čtvrtek mám do 3. Vidíte to, do 3. A v pátek mám stejně jako v úterý, takže do 13:10. A teďka se podívejte na toto. Tanečák ostří do 17:15, jak mám sakra za 1,5 hodiny stihnout točit video. Říkám 1,5 hodiny, protože tady jdeme na oběd a trvá to tak 15-20 minut. Jo, protože ještě fronta, chápeme. Souhra v úterý a tanečák v úterý. Jo, tanečák ještě v úterý, jo. Což je od 15 zase do 17, protože já jsem tam do 6, jenomže jak vidíte, 17 je souhra. Takže já o tu hodinu musím přijít a jít na souhru, kterou mám do 17:55. Ve čtvrtek mám orchestr, v pátek mám klávesy. Orchestr zatím nevíme, jo, vlastně to bude od 6, to můžu napsat. Od 6 bude ten, takže mám tady zase jako 2,5 hodiny. Čas, pátek mám klávesy od 3:30. A teď mi řekněte, jak mám stíhat školu. Takže čusík. Sorry za tak dlouhé video, ale prostě tak muselo být, protože nevím proč. Zkrátě to už asi nepůjde. A to jedno, chci se vám sami rozloučit, jak už jsem řekla, dejte like, odběr, nějaký pěkný komentář určitě taky napište. A fakt mě napište, co mám natáčet, protože jsem taky natáčela fakt dlouho. A za chvilku musíme se rozuštit, takže už budu muset jít na tanečák, protože je dneska tak si úterý. Takže se mějte, díky za 66 odběratelů. Mně se dneska zdá fakt strašný sen, ale nehře se to. Když tak, jestli se nějaký sketchy nebo nějaký vlogy nebo všechno, pište. Mějte se, bobísci. A čus. Ja. Bobíšku. Co je? Tak, pusinku. Zalepe, dej pusinku. Zalepe, kápka. Nejde rompek. Dej pusinku. Zabrdla. Pusinku, dej. Dej pusinku. Ty bez píško to nedáš ani pusu. Jsi uražený, nebo co? Hej, já s tebou mluvím. Dej pusinku. Hurá. Hodnej. Co, já by tě nikdo neokoukal, nebo co? Pane spící. Babán můj. Co zase je? Ty smrdíš, Filipe. Ty jsi prdnul zase. Smrdíš. Zvuk. Smrňuchu, smrdíš. A nechováš se za mnou. To je oprus, co? Co máš za problém?